Pamatuješ, jak mě mamka vzala na první lekci baletu a já se hned zamilovala a chtěla protančit všechny ty střevíčky a vydrželo mi to opravdu dlouho. A bylo to nejkrásnější období mýho života. Měla jsem vše před sebou a věřila, že člověk v životě dokáže strašně moc, když chce. Bylo to totiž to rozhodnutí stát se někým. A víš, co se změnilo? Svět se změnil, je nemocný. A i když se teď znovu rozhodneš a klidně i pro něco jiného než Labutí jezero, bude to jiné. Všichni ti budou říkat, co máš dělat nebo jakou cestou jít, ale ty boty, které si nazouváš, v těch půjdeš jen ty sám. A občas se tě nikdo ani nezeptá, jestli tě někde netlačí a ty už se protančila tolik střevíček, že jsi zvyklá na to stát chvíli na špičkách a cítit, jak bolí balet. A stojíš na pódiu a tančíš, víš, že Labutí jezero jedno skončí a ty si budeš muset rozhodnout pro něco jiného. A chvíli se tak rozhlížíš a pak se naučí se na ně jen tak dívat. A dal by si za to i tu nejdražší vstupenku, jenom proto, aby si mohl zatleskat. Protože se dokázal rozhodnout. A to je to, co v dnešní době lidem chybí.